Torchus, přátelé, Jumanji se vrací a spolu s ním se vracím i já. Yay! Máme tu první trailer k třetímu snímku z Jumanji série, který má podtitul The Next Level, což zní hodně debilně. Ale na druhou stranu to asi vystihuje to, o čem tenhle film bude. Jenom abych to uvedl do krátkého kontextu, původní Jumanji z roku 95 miluju, na VHS jsem to sjížděl milionkrát, fakt je to jeden z mých nejoblíbenějších rodinných filmů vůbec a to pokračování, které přišlo 2 roky nazpět v prosinci, tak bylo fajn, neurazilo, ale ani nějak extra nenadchlo. Já jsem měl na tomhle YouTubeku i recenzi, takže ty pocity moje znáte, bylo to fajn, ale zkrátka dobře, žádnej nový kult se nám tady nezrodil, ale pořád to byla slušná blockbusterová jízda. No a od Next Level čekám... Next level. To stejný v Bledě modrým, takže víc akce, nějaký ten humor, stejný postavy, podobná zápletka, akorát jiný lokace a pár novinek ke zlepšení. Takže pojďme na to a pak si povíme něco víc. A Spencer se nám vrací. OK, jeden do Vito. When we first got together, we were different people. In the game. Tak to spraví kvůli holce. Zoufalství. Grandpa, Eddie? Anthony? This is Martha and Grandpa? Anthony. Okay. This is Grandpa. Nice to meet you. Morning. Sorry to barge in on you. You're not barging, he's barging. Milo Walker. Did you guys see Spencer? Spiky, we gotta go get him. Are you out of your mind? We haven't even picked our guys yet. Oh, I hate this part. You know something? Spencer. Huh? What? Who are you? Oh my god. You're Spencer's grandfather. Oh. Florida? And you? Milo Walker. Nah. Did I die and turn into some kind of small, muscular boy scout? Are we dead? Go by Jack Black. No. Rich? Nice. I'm the old fat dude. This can't be happening! My hip sure feels good now. Look at my thighs. Look at your thighs. Look at my thighs. Okay, we have some issues here. The game is busted. Who's the game? I'm not it. I don't want to be it. Welcome to Jumanji! Tak vrací. Lokace! Hezky, pojďme. Zasněžený level poušť. This is even more challenging. And remember, the future of Jumanji is in your hands. I have one important question. Who is Jumanji? Is that Barbara's boy? We're gonna die. We did die. Are we in hell? I knew it. Oh my god. Okay, dobrá interakce. Oh shit! This is a whole new thing! Smrdící pštros. You've got to have eyes in the back of your head! Jackie. Jonas. Smrtící makak. Pavián. Oh shit, Indiana Jones hadr. What the hell is this? It's your strengths and weaknesses. Smoldering intensity? It's a stupid face you make. Huh? You don't know. You having a heart attack? Breathe. OK, ten závěr byl vtipný. Jo, úplně v pohodě. Úplně krásná jednohubka, v prosinci člověk prostě vypne hlavu, mozek, půjde do kina, zabaví se, bude to akční, nahláškovaný, furt se tam něco bude dít, sem tam nějaká ta atrakce, ta chemie mezi postavami vypadá, že bude parádní. Je super, že se tady prostřídají ti hráči a ti jejich herní avataři, ti jejich ikonky, že se to tady prostě prostřídá, že tady dojde k nějaké nové zajímavější interakci. Už ten Welcome to the Jungle byl docela zajímavý tímhle konceptem a musím říct, že jsem rád, že nezůstali v těch stejných šlépějích a skutečně mimo ty nové lokace a mimo tu záchranu toho Spencera v uvozovkách, tak skutečně je fajn, že se rozhodli trošku zapojit hlavu a ty postavy promixovat. Teď si ale nejsou úplně jistý, když tak mě opravte, ale pokud nám chybí Spencer a teď ty dva starší ustřílení herečtí pardálové se dostali do hry, samozřejmě mluvím o dvojici Danny DeVito a Danny Glover. Pozor, neplést si Dannyho Glovera s Donaldem Gloverem. Spousta lidí to dělá, je to pochopitelný, ale neplést si to. Tím pádem tu máme o 2 hráče víc a viděli jsme v té hře reálně ty 4. Kde je Bethany? Zkráceně Bet. Kde je ta druhá holčina? Protože jsme viděli, že ta Marta, tak ta minule byla za Karen Gillan, teďkom je tu taky za Karen Gillan, takže ta se jako jediná vůbec nezměnila, ta má stejnou postavu herní, takže teoreticky by teď mohla být novým lídrem celého týmu a mohla by vlastně
tou hrou, tím Jumanjim je províst všechny, zatímco ten Johnson bude trošku upozaděnej. Spíš jenom spekulu, nevím, těžko říct. Ale tohle je docela zajímavý a jsem hodně zvědav, kdo nakonec ta Bit bude a do jaké role se převtělí. Ještě teda možnost, že když jsme tam viděli záběr na Nicka Indiana Jonese Brotherse, takže by to teoreticky mohl být on, za koho bude hrát, ale tam si myslím, že spíš ne. No uvidíme, jsem na tohle hodně zvědavý. Jak říkám, líbí se mi ty lokace, ty jsou fakt exotické, super, že nezůstali pouze v té džungli u nějakých chrámů a tak dále, ale že si vyhrávají právě i někde na horách, někde v Himalájích, ve sněhu. Zároveň tam máme i nějakou poušť, což mimochodem ale jsme věděli už dopředu, že tam bude poušť, protože mimo nějaký první fotky, tak i Jack Black na svým oficiálním YouTubeovým kanále Jablínský game, tak on tam dával vlogy a přímo tam měl vlogy z natáčení Jumanji, takže tam už jako jsme mohli vidět, že se to natáčelo někde na velbloudech přímo na poušti, což je super. No a jsem zvědav, jakým způsobem ta hra bude pokračovat, kde je ten Spencer, co tam vlastně bude za ten hlavní problém a tak dále. A celkově, jak ty levely budou navrženy, jestli to opět bude tak jako originální, jestli to vyšťaví pořádně ty herní atributy. Jsem hodně zvědav i na ten střet té staré generace, právě Devita s Gloverem, kteří budou muset hrát nebo hrají za ty mladší jako postavy, dejme tomu. Takže přesně tady dojde k nějakému jakoby střetu těch dvou generací. Ti, kteří hry vůbec nehráli a pokud je hráli, tak hráli nějaký starý automatovky a pak tu máme ty mladý, že jo. Takže tohle bude docela zajímavý, tady ty generační jako rozdíly, ty generační rozestupy a jsem hodně zvědav, jak tady ty charaktery využijí, ale už jenom z těch pár dialogů, z těch pár interakcí, které měli, tak mi to přišlo docela vtipný. Docela jsem se u toho usmíval, což jste asi pravděpodobně i viděli během mojí reakce. Takže si myslím, že by to mohlo klapnout. Mohlo by to klapnout, vypadá to úplně jak v bledě modrým, jak ta dvojka, akorát prostě teda jako trošku upgradela, ale ono to asi není úplně jako špatně. Když něco funguje, tak proč na tom něco měnit, že ano? Akorát teda ty dva roky mě přijdou hrozně jako krátká doba od toho druhého dílu a trochu se bojím, že ten scénář bude právě sázet jenom na ten humor a nebude tam úplně dostatek nějakých originálních nápadů, ale snad se pletu a snad to bude fajn. Ale musím říct, že mě to potěšilo, že sice to nevypadá jako nějaká velká bomba, jako něco, co prostě must see v den premiéry, okamžitě jako lítám a musím jít do křesla se na to podívat, to ne, recenzi určitě udělám v tom prosinci, ale vypadá to neškodně, vypadá to hodně v pohodě. Takže mi dejte vědět, co vy a Jumanji, jak se vám líbí tato ukázka, jak se vám líbila moje reakce, co říkáte celkově na tuhle značku, jestli jste viděli ty předchozí dva díly, jak to srovnáváte, popřípadě, co prostě od tohoto nového dílu očekáváte a kdo vás tam nejvíc baví. Ode mě vše, budu se těšit na vaše reakce, na vaše názory, na vaši diskuzi, pište mi to do komentářů. Nezapomeňte hodit odběr, protože spousta z vás mi píše, že vám to neukazuje ty nový videa, takže nezapomeňte dát odběr, odškrtněte zvonek, ať vám to tam říčí. Ať vám ty videjka neuniknou. A ode mě to bude vše. Mějte se parádně a uvidíme se zase někdy příště.